Charles Bishop Weyland byl miliardář a průmyslník, zakladatel a generální ředitel společnosti Weyland Industries. V roce 2004 zorganizoval expedici na Bouvetův ostrov v Antarktidě, aby prozkoumal starověkou pyramidu pohřbenou pod tamním ledem. Bylo zjištěno, že pyramida je chrámem a lovištěm jaučů, kde predátoři chovali xenomorfy pro použití při svých lovech, a expedice se brzy zapletla do boje mezi těmito dvěma druhy. Weyland byl v pyramidě zabit Skárem, když zaútočil na predátora improvizovaným plamenometem. Weylandova matka zemřela, když mu byly pouhé 2 roky, a tak ho vychovával jeho drsný otec a několik chův. V pouhých 21 letech získal titul MBA na Harvardu a po otcově smrti zdědil rodinnou společnost zabývající se satelitním mapováním. Pod vedením mladého Weylanda se rodinná firma během 10 let rozrostla na největší provozovnu satelitních systémů na světě. Během tohoto období rychlého růstu Weyland získal řadu dalších telekomunikačních podniků, včetně kabelové koncese na středozápadě a telekomunikační sítě se sídlem v Nevadě. Weylandův smysl pro obchod ho vedl k tomu, aby se zaměřil i na jiné oblasti. A Weyland Industries začal kupovat řadu hotelů po celém světě, což vyvrcholilo výstavbou komplexu kasín v Las Vegas. Společnost se také zapojila do vývoje špičkové robotiky, nanotechnologií a lékařské akustiky. Weyland Industries se také začal podílet na vývoji nových technologií. V roce 2004 se Weyland objevil v časopise Scientific American, který ho označil za průkopníka moderní robotiky a byl považován za největšího finančního podporovatele špičkového vědeckého výzkumu na světě. Weylandovy plány na posunutí hranic lidského snažení tím však nekončily a do 40 let hodlal v moři Trangulity zřídit první lunární základnu lidstva. Bohužel Weylandův obrovský obchodní úspěch byl kompenzován osobním neštěstím, když mu byl diagnostikován pokročilý bronchogenní karcinom, rakovina plic, a bylo mu sděleno, že toto onemocnění bude smrtelné. Vzhledem ke svému postavení vůdčí osobnosti společnosti Weyland Industries, Weyland tuto nemoc před veřejností tajil. 3. října oktobra 2004 zjistila družice PS-12 společnosti Weyland Industries pod antarktickým ostrovem Bouvet tepelný signál, který odhalil starobylý pyramidový komplex pohřbený hluboko pod ledem. Weyland okamžitě začal sestavovat expedici, která měla objev prozkoumat, a vzhledem ke svému špatnému zdravotnímu stavu zaměstnal Maxe Stafforda, aby zorganizoval nábor potřebných externích odborníků. Většině členů expedice bylo neznámo, že Stafford byl také najat, aby zajistil bezpečnost expedice proti dalším zainteresovaným korporacím, na které by mohli narazit, a to v podobě svého soukromého vojenského týmu. Naverbovaní členové expedice se sešli na palubě ledoborce Piper Maru, který se prodíral antarktickým ledovým příkrovem směrem k Bouvetovu ostrovu, kde jim Weyland odhalil jejich dosud neznámý cíl. Když tým dorazil na velrybářskou stanici Razorback Point, která se nachází přímo nad pyramidou, dozvěděla se průvodkyně expedice Lex Woods o Weylandově nemoci. Konfrontovala ho ohledně nebezpečí, které hrozí, když bude pokračovat, ale on jí vysvětlil, že úspěch expedice je klíčový pro zachování jeho vlastního odkazu i odkazu jeho společnosti. Poněkud uklidněná Lex dovolila Weylandovi, aby doprovázel tým vyslaný k pyramidě přístupovou šachtou, kterou jaučové vypálili, aniž by to badatelé věděli. Během sestupu došlo k závadě na navijáku, který sloužil ke spuštění týmu, a Weyland se málem zřítil ke dnu, ale Lexino rychlé uvažování mu zachránilo život. Když Weyland dorazil k pyramidě hluboko pod ledem, považoval svůj sen o vědeckém nálezu na věky věků za splněný. Doprovázel výzkumný tým, který začal s průzkumem nitra, a rozdělil skupinu na 2 části, aby mohli prozkoumat větší území. Když tým objevil v sarkofágu uvnitř stavby jaučské plazmakástry, Weyland nařídil Staffordovi, aby je navzdory protestům doktora Millera a ostatních odborníků vyzvedl k dalšímu výzkumu. Tým přitom spustil periodický posun pyramidy, čímž aktivoval mechanismus, který způsobil, že několik členů týmu bylo odříznuto a oplodněno facehuggery, a také se stali terčem pro Skára, Celtica a Chopra,
kteří na místo dorazili na iniciační lov. Ať už díky xenomorfům nebo jaučům, většina průzkumného týmu byla v krátké době zabita, ale Weyland byl i přes smrt a zkázu pevně rozhodnutý uniknout z pyramidy s objevenou technologií a zajistit si tak místo v historii. Když však s Lex a Sebastianem, nyní jedinými přeživšími, utíkal z masakru, uvědomil si, že jeho nemoc je zpomaluje a všechny odsoudila k záhubě. Prosil ostatní, aby ho nechali za sebou a připravil se čelit pronásledujícímu Scarovi sám v naději, že ostatní získají čas na útěk. Predátor však upustil od jeho zabití, když zjistil, že umírá na rakovinu a zřejmě ho považoval za nehodnou kořist. Weyland, rozzuřený tímto zvratem, zaútočil na Scaru plamenometem improvizovaným z jeho zdravotnického inhalátoru a světlice, což způsobilo, že se Predátor otočil a nabodl Weylanda na své zápěstní čepele, čímž ho zabil, než jeho tělo bezstarostně odhodil stranou. Weyland předpovídal, že jeho smrt bude mít na svět jen malý dopad, kromě dočasného poklesu hodnot akcií jeho společnosti, ale ve skutečnosti se na jeho činy dlouho vzpomínalo, alespoň v určitých kruzích. Po jeho smrti jeho společnost pokračovala v obchodování se společností Borgia Industries, která získala vlastní technologii jaučů od jiného Predátora v Neonopolis. Weylandovi objevy na Bouvetově ostrově ovlivnily činnost korporace Weyland-Yutani. Bohatý, mocný a ambiciozní průmyslník Weyland byl zdánlivě pokořen diagnózou rakoviny v posledním stádiu a tato nemoc v něm vyvolala téměř fanatickou touhu skutečně a trvale ovlivnit svět ještě před jeho smrtí. Na rozdíl od svých potomků a pozdějších vedoucích pracovníků společnosti Weyland-Yutani byl Charles čestný člověk, zdánlivě zbavený chamtivosti, bezohlednosti a touhy pomoci, které stělesňovaly pozdější Weylandy, a svou společnost zaměřil na sledování převážně humanitárních cílů, včetně lékařského a komunikačního výzkumu. Jeho nesobeckost se asi nejlépe projevila, když se obětoval Scarovi v naději, že tím získá čas, aby Lex a Sebastian mohli uniknout z pyramidy. Navzdory tomu si Weyland zjevně stále zachovával ctižádostivost, která se projevovala u pozdějších vedoucích pracovníků společnosti, kterou pomáhal založit. Zejména jeho fascinace vyspělou technologií jaučů, kterou tým získal zpět, jako by na chvíli převážela nad jeho ohledy na životy lidí ztracených na expedici Bouveta, což ho přivedlo do sporu s jeho jinak blízkým spolupracovníkem Maxem Staffordem. Tato krátká hádka mezi ním a Staffordem ve Weylandovi skutečně vyvolala lítost. Charles Bishop Weyland je zmíněn Karlem Bishopem Weylandem v několika zvukových záznamech ve hře Aliens vs Predator z roku 2010. Tak, toto byl celý příběh Charlese Bishopa Weylanda, o jeho začátku, konci a jeho odkazu.